Další rodina, které bychom chtěli skrze Novou naději pomoct, je ze Slaného. Bydlí tady malý Štěpánek se svým bráchou, sestřičkou a maminkou Lenkou. Štěpánek trpí kombinovaným postižením, je tedy plně odkázán na maminku. Ani ona však není zdravotně v pořádku. Holky, kluci, dámy a pánové, tak další díl Nové naděje, tentokrát je ze Slaného. Ze Slaného, ale tady je spíš sladký všechno teda, jako tady vy vůbec nedopřáváte významu slova slaný. Lenka a Štěpánek, maminka a syn, to je ten příběh, který dneska otevřeme v rámci Nové naděje. Musím říct za prásku na začátek, že naproti nám za stolem sedí taky tvoje dcera Tereska. Vzadu je zase pro změnu schovaný Kuba. Ano. Dospěláci už se toho nechtějí účastnit. Já myslím, že se to užili v dětství. Tak, já si myslím, že to všechno mají ty povinnosti za sebou. Ale zase pro změnu starají se o sociální sítě, internet a pro tebe jsou pomocníci. Webové stránky a tak. Ano, přesně tak. Leni, pojďme se vrátit zase na ten úplný začátek. Já bych představil Štěpánka, protože Štěpánek není úplně malý kluk. Vypadá malé, ale malý není. No. Tak je to, bude 14. Je to mladý muž. Co všechno se událo před těmi 14 lety? A teď to vezmeme klidně od chvíle, kdy proběhl porod, protože tam bylo vlastně všechno v pořádku. Tak já se možná vrátím ještě úplně blíž. My jsme vlastně Štěpánka neplánovali, Štěpánek nebyl plánovaný. A když jsme zjistili, že vlastně čekám miminko, tak jsme byli malinko i překvapení nebo v šoku, protože mě čekala operace. A my jsme tu operaci vlastně kvůli tomu těhotenství museli za prvý odložit a za druhý jsme zjišťovali, jestli něco nebude hrozit, protože jsem dlouhodobě brala kortikoidy a měla různé léčby. Tak po vlastně zvážení specialistů jsme se dopídili k tomu, že opravdu tam jakoby nic hrozit nebude. Maximální, co hrozilo u Štěpánka, kdyby se měl narodit, tak že by měl mít větší nadledvinky, ale to jako celý. Tak jsme teda usoudili, že pokud je jenom tohleto riziko, tak do toho půjdeme a začali jsme se radovat vlastně z třetího dítěte. Štěpánek se narodil císařským řezem, v rizikový poradně a nic nenasvědčovalo vlastně tomu, že by cokoliv mohlo být špatně. Tak jsme se vlastně všichni těšili domů na starší sourozence, na Teresku a na Kubíka a že budeme vlastně šťastná fungující rodina. Ale bohužel někdy ve třetím měsíci jsme zjišťovali, že vlastně Štěpánek je až abnormálně hodný. Že vlastně není tak plačtivý jako ty předešlé děti nebo prostě nemá zájem si tak jako otáčet, broukat, koukat a podobně, tak jsme začali vlastně jako zjišťovat příčinu. No a zhruba v pátém měsíci Štěpánkovi vlastně začalo ujíždět očíčko, což nás taky začalo trošku znepokojovat, tak jsme vlastně vyhledali odborníka na oční. A ještě nás vlastně naše paní doktorka poslala na vyšetření neurologa, protože se jim vlastně nezdál vývoj a tím to všechno začalo. Já tě držím. Štěpánkovi se líbí totiž všechna ta technika tady kolem. Že jo? Já mám jít s tebou na procházku, ale já nemůžu. Štěpánek si tě chce ukradnout. Tak, Štěpánku, tak půjdem za chvilku, jo? Tak pojď ke mně, Štěpí. Štěpánku, nebo chceš jít za Tereskou? Co, teďka zvažuješ? Tak pojď ke mně, pojď. Tak pojď za mamkou, pojď. Pojď ke mně, pojď. Pojď tady zpátky. Pojď trošku. Tak, a pojď opatrně zpátky. Tak nožku. Tak, šikula. Tak, pojď šikula. Ke mně, šup. Tak, jsi říkala, že je tvůj mazel. Jo. Jo, je to doslova do písmene. Ano. Doslova do písmene. Když vezmu tu anabázi, kterou si teď vlastně popsala a dostanu se vlastně k tomu podstatnému, kdy člověk vlastně zjistí, že opravdu to není tak, jak to mělo být, že ty problémy nastanou. Co je vlastně úplně první diagnoza, co se člověk dozví od lékařů a jak to postupuje potom dál? Protože přece jenom, a nechci to zlehčovat, za 14 let jsi na mnohé zvykla. Určitě. A nevím, jak se člověk vrací vlastně v tom čase do těch vzpomínek. Co z toho vytěsňuje, co naopak
Tak já se snažím nevytěsňovat nic. Naučila jsem se vlastně brát od života všechno to, co prostě nám do cesty přivodil. A když se zaměřím na ten začátek, my jsme vlastně z začátku neměli vůbec jakoby stanovenou diagnózu. My jsme prostě byli opožděný, nevyvíjel se tak, jak měl, bylo tam prostě něco špatně, pořád jsme hledali, jako, co to může být za diagnózu. Takže jinými slovy, nikdo to vlastně jako nebyl schopný říct a asi vás bude čekat, nebo asi to bude... Nám jediný, co vlastně lékaři řekli, tak když Štěpánkovi bylo zhruba, nevím, 8 měsíců a vlastně nevyvíjel se tak, jak prostě měl, tak se nás ptali, zdali bychom nezvažovali ústavní péči. A když vlastně potom začali se vykukovat nebo prostě vyjadřovat ty lékaři ohledně různých diagnóz, ať to byla centrální svalová hypotonie nebo těžká mentální retardace, potom jsme měli i různý návrhy na různý diagnózy, ty se teda nepotvrdily naštěstí, tak jsme samozřejmě začali zjišťovat různě na internetu, co to obnáší, kam se obrátit, kde co zjistit a podobně. A tím vlastně ta éra jakoby začala. Jo, našli jsme si vlastně ranou péči, která nám v tom prvním provázení jakoby začala pomáhat. Přesně tak, protože jsme nevěděli, co nás čeká, když vlastně Štěpánek má zrakový postižení a jak to dítě rozvíjet a jak se mu věnovat a podobně. Aby člověk naopak nedělal něco špatného. Přesně tak, přesně tak. Jezdili k nám poradkyně rané péče a po těch letech jsme se stali i výbornými kamarádkami, i když už vlastně nejsme klienty, protože raná péče je do 7 let, tak jsme v kontaktu neustále. A to byly takový naši strážní andělé, který nám vlastně ukazovali tu cestu, jakým způsobem Štěpánka rozvíjet, jak ho motivovat, co dělat vlastně pro to, aby ty očička se daly lépe do pořádku, jak korigovat nebo stimulovat vlastně koordinaci ruky oka. A tam byly vlastně ty první počátky toho nějakého zlepšování. Což je super. Když je jakýkoliv drobný úspěch, to samozřejmě dělá radosti. Neskutečnou. Na druhé straně, když vždycky zatne v tom negativním slovo smyslu, je to mnohonásobná starost, je to obava, je to strach. Já se, Leni, ale dotknu ještě jedné věci, jedné etapy. Říká se, že když osud naloží, tak málo kdy se stane, naloží jednou. A já se teď dostávám k tomu, co je vlastně skryto mezi řádky toho vašeho příběhu. A to seš ty. To jsem já. Co ty a tvoje zdraví? No, je pochromaný, no. Pochromaný docela dost. Docela hodně. Jo, tak tato etapa začala někdy asi v mých 17 letech, kdy na střední škole mi pořád nebylo dobře. Byla jsem tenkrát ve 3. ročníku obchodní akademie. A nevědělo se vlastně co. Tak jsem podstupovala různé vyšetření, byla jsem dlouhodobě v nemocnici, díky tomu jsem teda opakovala potom i ročník a zjistilo se vlastně, že mám koronovou chorobu. Koronová choroba od té doby potom mi dala relativně, nebo bylo to asi tak zhruba na roční léčbu, kdy potom roce mi to dalo jakoby spát. Ano. A rapidně se to zhoršilo až po druhém porodu. Jo, kdy vlastně... Štěpí. Štěpánku. Co pak? Co se ti nelíbí? Pojď, tak, šikula. Takže rapidní zhoršení přišlo vlastně po druhém porodu, čili po porodu vlastně Kubíka. A když Kubovi bylo zhruba, nevím, 10 měsíců, tak můj zdravotní stav se neskutečně horšil. Takže... Já jsem vlastně neviděla. Teď budu hladit já tebe. První Kubovo kroky. Ale díky vlastně podpoře rodiny jsme se snažili udělat všechno pro to, aby ten zdravotní stav byl co nejlepší a já jsem mohla dál fungovat. Štěpí, ne. Ty chceš zlobit, ty chceš lumpačit. Štěpí. Tak pojď si sednout na klín, jo? Zvládneš to? Budeme sedět na klíně? Zvládneš to takhle? Co? Tak. Vidíš to, teďka jsi jako velký kluk, teďka jsi větší než já. To tak je. A už zase sedáme dolů?
Hezky si háčni Štěpánku, pojď. Tak. Tak, pojď hezky se tím. Hezky, šikula. Tak. Takže tam mě strašně moc mrzelo, že jsem nebyla u toho, když vlastně Kubík začal chodit, když začal dělat ty první krůčky, když se začal vlastně poprvé osamostatňovat. A nedokázala jsem to jakoby sama v sobě vstřebat. Nicméně, jak šly prostě roky dál, tak samozřejmě ta nemoc útočila pořád hůř a hůř. A já jsem se stala takovým tím pacientem, na kterýho potom dělali i studii na tu nemoc, protože cokoliv lékaři přinesli, takový to wow, máme lék, nebo... To na tebe nefungovalo. Tak to na mě nefungovalo. Takže jsem byla takový ten pacient, na kterém vlastně teda všechno selhalo. A když přišli s takovým tím wow, máme třeba biologickou léčbu, do který byste spadala, protože vlastně na vás nic jako by nezabralo, tak mi nasadili. Jo, biologická léčba fungovala, ale fungovala krátce. A jelikož byla nákladná, tak já jsem nebyla ten vhodný pacient pro to, aby mi to dávali třeba jednou za dva týdny, když to mělo být třeba jednou za dva měsíce. Potom teda zkusili i druhou biologickou léčbu, kdy tam jsem dostala třes a zimnice, takže tu jsme museli taky vysadit. No a jediné, co teda připadalo potom v úvahu, aby se vlastně můj zdravotní stav zlepšil, já jsem mohla u těch dvou dětí fungovat, u Teresky a u Kupči, tak bylo to, že se přikláněli vlastně k chirurgickému zákroku, který vlastně samozřejmě řeší až jako poslední. Jasně, jo. Protože je takový fatální, řekněme. Protože je takový fatální. No tak jsme začali plánovat teda operaci, která měla proběhnout vlastně na začátku roku 2009. No, ale já jsem vlastně v prosinci roku 2008 zjistila, že jsem těhotná, takže lékaři z toho moc neměli radost. A do dneška si pamatuju paní doktorku, když jsem jí to vlastně psala, tak mi napsala, vydržte, já to zpracuju, pak se vám ozvu. Rozumím. Protože po těch letech v nemocnicích to opravdu byl boj. No každopádně jsme to všechno probrali a právě zjišťovali rizika, jestli tam něco hrozí nebo nehrozí. Právě hrozily ty jenom ty zvětšení nadledvinky. Tak jsme říkali, že teda operaci oddálíme a užijeme si vlastně těhotenství miminka a potom budeme řešit teda to moje zdraví. Jasně. Je teda pravda, že vlastně během toho těhotenství mě se strašně zlepšilo. Jakoby i to zdraví, prostě hormonama, bylo to krásný, bylo to super, i když jsem kojila, tak vlastně jsem nepocítila vůbec žádný bolesti, prostě nic. Takže si z těhotenství Takže bych musela užila. Být opravdu, ano, opravdu furt těhotná, furt kojit, abych byla asi zdravá. A bylo to fajn. Nicméně vlastně, když bylo Štěpánkovi 11 měsíců, tak už nebylo vyhnutí, protože jsem byla jakoby v klidu, tak se právě lékaři dohodli, že prostě musíme teda udělat ten chirurgický zákrok, dokud to není zánětlivý a tak. A musela jsem vlastně podstoupit operaci břicha a udělat mi vlastně stomický vývod. V tom roce 2010 to byla zatím dočasná vlastně operace, kdy se říkalo, že se to třeba nechá na 2-3 roky, aby se vlastně ty orgány uvnitř jakoby sklidnily a potom by vlastně mohlo dojít k takzvanému jakoby zanoření té stomie a já jsem vlastně mohla fungovat dál. Když jsem šla já vlastně potom na běžnou kontrolu na gastroenterologii, tak byť nejsem lékař a koukala jsem vlastně přímo na to vyšetření, tak jsem viděla, že vlastně to střevo vypadá úplně stejně jako na začátku. A bylo mi jasný, že mě čeká to, co mě prostě čeká, a to je stát se vlastně doživotním stomikem a čili další operace. Další operace, protože vlastně, když se stanete doživotním stomikem, tak musíte podstoupit operaci konečníku kvůli vlastně možnému vzniku rakoviny. A ještě vlastně bohužel při této operaci, kdy mě vlastně odstraňovali nebo amputovali vlastně ten konečník a zašívali, tak se mi právě rozjel ten kron, takže mi musel brát ještě vlastně část toho vyvedeného střeva. No. Takže takhle my jsme si vlastně užívali. Já
když bych přehodil vyhybku. Vždycky je paradox, že jedeme natáčet Novou naději za příběhem dítěte. A skončí 90, to u rodičů. V 90% případů a potom skončíme u rodičů a já se vůbec nechci rouhat, ale chci říct, že vlastně nevím, koho Nová naděje je teďka ta důležitější. Samozřejmě, že ty jako máma mi řekneš, že Štěpánkova, takhle to prostě je, ale ten zbytek já už bych nechal na lidech, protože já si myslím, že pomoc jako takovou si zasloužíte oba dva dohromady, celá rodina, protože vy společně bojujete pro to, abyste fungovali. Děláte i spoustu zajímavých, hezkých věcí, které vám nějakým způsobem pomáhají v tom boji s tím běžným životem, s tím běžným žitím, to teďka mířím i k náramkům a tak dál. Což se všichni dozví potom i z webových stránek, který my k tomu příběhu samozřejmě přidružíme a dáme. Já za nás, protože by se dalo povídat, jak se říká v pohádkách, tisíce a jednu noc, ale toto pohádka prostě není. Toto je... My máme takový nekonečný příběh. Tak, toto je prostě život. Já bych tobě, Štěpánko, i celé rodině popřál hodně dobrých lidí kolem vás, aby vám pomohli. Chtěl bych, aby to zdraví u tebe se ustálilo, alespoň v těch mezích, v jakých je teď, protože určitě to není žádná výhra. Určitě to není nic příjemného. A u Štěpánka, aby to byl prostě mladý muž, který bude milovat svoji maminku, což jo, to je miluje. A aby se nic nehoršilo. My teda doufáme, že u Štěpánka dojdou pokroky a že snad jednou bude soběstačný, moc bych si to přála. Víme, že z něho nikdy nebude inženýr, již co kdyby, viď. Hele, mamko, nikdy nevíš. Ale pokud by jednou byl alespoň z části prostě soběstačný, by mohl bydlet někde v chráněném bydlení, až na to můj zdravotní stav nebude dostačující, nebo já se nebudu moc postarat, tak to bude pro mě asi takový ten top, který bych si strašně moc přála. No. Na druhé straně musím říct, že je hrozně fajn, že má starší sourozence. Vím, že nikdo z rodičů nechce, aby se starší sourozenci, teď použiju slovo, obětovali pro mladšího, ale pořád bude mít pocit, že třeba párkrát do roka se s nimi uvidí, můžou spolu strávit Vánoce. Myslím si, že takový ten běžný pocit života, mám někoho, kdo je mým životním parťákem. Jo, to určitě. Tak Štěpánek má rád vlastně i Teresku, i Kubíka. Teresku teda víc, když to řeknu takhle. To za prvý je to holka, ale hlavně mě učí kravinky, viď, a dělá všechno, co vždycky mamka zakáže, tak Tereska se mnou dělá. A Tereska, kdyby se teďka mohla od toho stolu bránit, ale nemá mikrofon, tak se bránit nemůže. Takže jo, já jsem strašně ráda za ty děti. Tak. Jsou úžasný. Leni, Štěpánku, hodně štěstí. Děkujeme. A zdraví, ať slouží alespoň tak, jak slouží teď. Přátelé, ještě jednou výzva pro vás, na vás, prosba zároveň, pokud máte tu možnost, říkám to v každém díle, ale samozřejmě tady to platí zase dvojnásob. Pomožte Lence, pomožte Štěpánkovi, budete zlatí a hodní. Děkujeme. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je to s tebou, neměj strach. Zítra ti další šanci může dát.